pišťalo trošku. To už můžeš točit. Máš? Máš? No, vyvážím to, ne? S tím hodím se ku podivu líp. Testování stroje. Máme předváděčku. Jedu trošku blíž. Jo, s tímhletím jako je to docela, dá se no, i když je trošku, tady to vadí míň ten vítr no, když v té zemi lítáš. A přicouvám trošku. To jako, viděl jsi, jak to vibruje? Možná tím, jak to... Můžou se změnit vlivem teploty parametry těch součástek nějak? Můžou, ne? Co? Určitě. Mně se zdá, že ten jako podstav trošku háže. Ale jako lítá to, no. Není to úplně jako... Zdá se mi, že to jako dělá tu. Takže bych třeba měl ubrat na těch dírech. Já zkusím přistát tady na heliportu, jestli se mi podaří. Může to být tím, že je nízká teplota? Viděl jsi to, jak se klepe